Ježíšmarja, vždyť z toho očkování se vám všem zacuckuje krev. Čím dál víc lidí se cítí být osvíceným influencerem, opinion lídrem. Já ti říkám, že on nekecá, on maká. A každý, kdo trpí jednou z těchto diagnóz, se chce se všemi podělit o svůj názor. Problém je v tom, že ostatní spolucestující se k odběru jejich moudr nepřihlásili. No ne, je to jenom speciální operace. Chápeš to? Speciální operace. Tak tohle byla speciální operace. Vážení cestující, netelefonujte nahlas, ideálně netelefonujte vůbec, pokud to není opravdu nutné. Udělejte alespoň pidi krůček pro lepší cestování v MHD.